Věděli jste, co si vaše koně asi myslí? Jestli ne, tak se dívejte. To je zase dneska den. Jestli jako tady budu sám, zase jako včera a předevčírem a před týdnem, tak se zřejmě z toho zblázním. No, to bych nerad. V druhém boxu. Hele, buď v pohodě, jo? Já jsem včera byl sám tež. A prostě byli jsme tu oba dva, takže jsme nebyli sami. Chápeš, jo? Nebyli jsme sami. Byli jsme tu dva, takže jsme nebyli sami. Ano, prostě mám svůj box a tečka, basta, fidli, blablabla. Prostě z toho musím napít. V klidu, hochu, jo? To já se musím zase uklidnit. Tímto. Co? Kdo to udělal? To asi byl ty? Přiznám se. Byl jsi to ty? Ty? Ne, to se ne. No, kluci. Pořád si něco o sobě myslí, nic toho, aby byli super. Když se stalo to, že jedna z jeskyň přišla ke koni a stalo se tady toto, že White, což je ta bílá klisna, ta úplně u posledního, neměla moc štěstí, protože trošičku zakřikla to, že by chtěla jezdit samozřejmě v duchu a ne na videu. Tak, White, ještě chvíli vydrž, jenom ti to musím zapnout. White, nešíť se mnou tak. Jinak ti to sedlo vůbec nezapnu. Tak to ne. No jasně. No ty jsi šikovná. Hele, White zase jede na píšťku. Oh my god. Oh my god. Jako proč ona pořád jezdí na výšky, aby ne? Buď v klidu, ochu, já ti říkám, že prostě nemáš být šokován. Je ti to jasný? Nerožni pořád. Je to jasný, že mě nemáš rušit? Snad jo. Jestli ne, tak se s tebe zblázním. Jo, to zase bude den. Počkat, den? Proč den? Ježišmarja, ono už je asi, já nevím kolik. Že by mě už někdo tady vzal ven. Halo, vezměte mě někdo ven. Já chci ven. Buď v klidu, jo? Já prostě neší s sebou tak. No, ale já prostě musím jít ven, i když nechci. A vy byste chtěli a vás nevezmu. Neší s sebou tak White, nebo ti to vůbec nezapnu. No, koukej, už mě to z tebe padá. White, co zase já stojím úplně v klidu. Chceš vidět, když nebudu stát? Dobře. White, dobře, já nebudu stát. Já, White, to bolelo. Jsi v prase nebo co? Nevím, proč v prase, ale jsi blbá. Jestli se vám video líbilo, dejte like a pod případě odběr a chtěla bych natáčet videa na YouTube s šlejchama.
protože normální natáčení budu též dělat, ale prostě rozbalovačky, šlejchy a tak, protože tady dřevěnou stáj vám můžu ještě ukázat, že mi je táta udělal, tadyhle prostě tady mají na seno něco, tady mají na žrádlo a na vodu, tady je white, počkat, já vám je ukážu z nějakého jiného úhlu, white, tady je potom, počkejte, já nevím, jak to nasměrovat, počkejte, já vám je zvednu, tak. Tady je potom vlastně takhle. Adéla, já ji někdy říkám Rebeka. Ne, toto je Rebeka. To je Rebeka Sýkorová. A je to prostě taková parkourní a já ji mám i na dresuru, ale prostě ona je na parkour. Jo? A já ji mám i na dresuru, i na parkour, ale víceméně na dresuru, protože jí patří white a white je na dresuru, protože je to lepěcánka. Takové obličení. Takové. Jinak tady mám potom krmení, uzdečky, sedla, pod sedlovku, bandáže, deky, vodítka, stoleček na nasednutí, nějaké ty vidle nebo lopatu, potom tady seno, tady mám Maxík, nevím, co to je za plemeno, kdo by se na mě koukal, kdo ho má, tak prostě mi to napište, protože já nevím, jestli je to Apalosa, nebo prostě já nevím, co to je. Přijde mě to jako Apalosa. Nevím. Můžete mi dát nějaké ty otázky klidně na mě a můžete mi odpovědět, co je to za plemeno, protože je to hřebec a já ho nemůžu prostě, jmenujeme se Max a já nemůžu si prostě vybavit nějaké to plemeno, takže to získá Maxe, dostane video, může si ho vybrat. Jo, takže tak. Tady mám Texase, je to lipicánk. Je to sice lipicánka, ale já ho mám za kluka, protože se mně prostě líbí více jak kluk. Nepřipadá mi jako holka. A já ho chci prostě za kluka, takže ho mám za kluka. Takhle víc. Tak. Jo? Takže můžete mi nějak to. A tak. Jinak mám tady jednoho koně, který nemá jméno, počkejte, jako má jméno, ale pořád mu říkám jinak. Tady. Jo. Sice není očilejch, ale to mě vůbec nevadí. Je to tady takovýhle poník, nebo spíše hříbátko. A já jí říkám Jessie, Laila a tak a prostě můžete vybrat mezi Jessie a Lailou. Nebo můžete až svoje jména prostě, jaké chcete. Jo, takže tak. Tady Jessie, Lailu, nebo svoje jména. Jinak má takovou ohebnou hlavičku. Jo? A kdo vlastně byste mě mohli napsat nějaké ty otázky prostě na mě a na mé šlejchy a všechno. A prostě myslím, že toto video už bude konec. Jdu to vydat